Jsme v základní škole Mohylová na Praze 13, v prvostupňové škole a jmenuji se Martina Hanzalová. Zřízení pozice adaptačního koordinátora využívám už řadu let, protože v malé prvostupňové škole člověk hledá způsoby, jak v podstatě ulevit těm paní učitelkám, které mají plnou třídu i integrovaných dětí. A já se vždycky snažím hledat peníze a zdroje, kde je možné prostě ty pedagogy podpořit. Adaptační koordinátor z našeho pohledu v naší škole je úplně nejlepší, když je to člověk z našeho prostředí, známe se, dobře spolu komunikujeme a nemusíme si předávat spousty informací o tom, jak to v té škole chodí a probíhá. Takže už v podstatě několik let jsou to dvě paní učitelky, které tuhle službu poskytují jak rodičům, tak dětem. Aby to mělo ten co největší přínos pro to dítě, tak je potřeba, aby ten koordinátor spolupracoval nejenom s tím dítětem, ale i s těmi rodiči, protože v podstatě to dítě přichází úplně do neznámého prostředí. Ten rodič ho vpouští někam, kde sám má obavy ho vpustit mezi neznámé lidi, v prostředí, o kterém on sám nic neví. Takže ti koordinátoři pracují především primárně ze začátku nejvíc s těmi rodiči a teprve potom jazykově připravují ty děti. Pokud je možnost si o jakoukoliv podporu kamkoliv říct a NPI tuhle tu podporu už roky nabízí, není to tak úplně těžké to administrativně zprocesovat a je to čas, který je věnován těm dětem, je to 40 hodin od jednoho pedagoga a to si myslím, že na začátek, kdy dítě má v novém prostředí startovat bezpečně, jistě, tak si myslím, že je škoda po takovéhle službě nesáhnout.